Tem um corado, mas
ta teda pán. Tam není žádný zvuk, no. Honey, I'm sorry, but I can't get home for dinner. I will have to stay late at work for some extra hours. I've left you your favorite dish at the table. Enjoy. Protože slyším. Papání. Stylový domov, co to mi napsali ještě? Jú, domov, tvůj domov, jasný. A zvířátka, dobře. Nejde, že bych zapl televizi. Dobře, podívám se tady. Je zaručený, že? Teď jsem, ne, nebyl. Dobře, nebyl. Se kuchařka, nebo album nějaký. A jo, pizza, písenka, mám hlad, když to. Mňam, mňam. Dělal bych se do lidičky, když skra ten dřez a tohle všechno je špinavější než ty talíře. Dobře, dělám se. Nahoru, tak se podíváme nahoru a zavřu to, jo, ne. Sakra, nějak mám rád ty časopisy se zvířatkama a se stylovým domovem. Thank you.
být, nebo to je chyba nějaká? No, nevadí nám. Sakra, někdo píše. Dobře, tady to asi ukončíme. No, zajímavá hra, hrozně. Barák je sam o sobě děsivý. Ale nevím o tom jako nic. Teď nemůžu teď dolů. Nevím, jestli to chyba nějaká té hry nebo takhle. No konec konců je to demo verze, jo. Ale tady můžu akorát běhat. Ale skrčit se tady nejde. Nebo aspoň nevím o tom, jo. Já právě vždycky zapomínám se kouknout. Dobře, to nevadí. Tak jo, jako jsem říkal už hodněkrát, není to recenze. Je to vás jenom ukázka, abyste viděli vy a já, co je to za hru, kolikrát. A jinak by se k tomu asi ani nedostal. Ale vypadá to zajímavé. Rozumě, kdo chce, koho to zaujímalo, ta premiska, tak si to, tu hru stáhněte, je to zdarma, je to demo verze. Nevím, nebo já ani nevím, jestli je už teď plná verze, jestli můžete stáhnout tu plnou verzi. Já si teď nejsem jistý úplně. Tak jo, každopádně děkuju, že jste sledovali tohle video. Dejte odběr, budu rád samozřejmě. Děkuju všem odběratelům a